Čau lidi, vítejte u nového videa. Já jsem tady natáčel video a táta mi zavolal. Já vám řeknu, co jsem řekl. Zaspinoval jsem se, jim padlo tohle, equip, tohle, nějaký vajíčko, co bylo equipment. Koukal jsem se na tohle, vzal jsem to, koukal jsem se na tohle, tak můžeš mít jeden a ty můžeš mít dva. Na tohle a to je všechno. Jo a ještě jsem se koukal, že buď je lepší tohle vajíčko za 10 gemů, nebo tohle, a bylo lepší to za 10 gemů. Lidi, a my jedeme ve středu, takže po Pořící jedeme na Lipnou, takže bude video, jak jsem na dovolené. Je to na 3 dny a pokud nás to bude bavit s tátou, tak tam pojedeme třeba ještě na 4 dny, nebo na 5 dní. A to ještě nevím, jak nás to bude bavit. Jo, takže připravte se, že ve středu bude nějaký videjko na Lipný. Jo, tady můžeme přesně. A můžeme si jako něco? Jo, můžeme tady boom. Ještě něco? Jo, boom. Vidíš za chvilku si boom moc. Jo, chci. Lidi, já už dostanu takové gemy. Ten týpek je mega hodnej. Lidi, sápek mě prostě vzal na to. Lidi, tak ten sápek je mega hodnej. Tak tomu moc děkuju. Tady mám vajíčko. Co mi padne? Ukáž? Nic nepadlo. To nechápu. Nic nepadlo. Mám 30 000. 50 lidí. My jedeme od začátku, potom my už jsme to dokončili. Tak ten sápek je nejhodnější lidi. Tady je ten eventový, aha. Teď co mi padne, ukažte. Radko. To bude dát málo podle mě. 600? Cože lidi? Tak my už jedeme po třetí. Lidi, my už jedeme třetí kolo. Tak to lidi, ne, kámo, ten sápek je mega hodnej. Lidi, já to nechápu, ten sápek je nejhodnější. No lidi, jako myslel jsem jako, že tohle. Lidi, do prekinka, ten sápek jako fakt jako hodnej. To je dobré, že? Ten sápek je jako fakt hodnej. Musíš se z toho brečet, lidi. Ten sápek je jako fakt totálně hodnej. No já nevím, jak se brečet, lidi. Chápu, že prostě to jenom hrál, tak sápek je nejhodnější. Ale to nejde. Já musím ještě tam porazit ty lidi. Za kolik? Kevinku, no my potom pojedeme na Lipnu a tady budeš sám. Co budeš dělat? Co budeš dělat, můj miláčku? Tak. Tady jako za posilu. Tak. Jdu na poslední. Tak jdem odsad. Ještě dát lív, lidi. 3, 2,
Jdeme na to lidi, pojďte. Budu první? Jo, ne. Aha, porazím lidi. Já musím dát reset. Mně to nefunguje. Špatný Wi-Fi. Vidíte, jak se to jmenuje. Jste viděli, jak se to jmenuje lidi, takže předtím to... Takže nechci hodnej cápek, ale já teď chci jít do dalšího světa. Takže jdem za 80 000 a budu mít někdy event. Nevím, jak ty eventy mám získat lidi, ale jako fakt byly dobrý. To dáme, věřte mi prostě. Když mi budete věřit, tak to vyhraju. Na to, držte mi palce, jde na to. Lidi, my to vyhráli, takže vy jste mi asi věřili, že jo? Tedy byste mi nevěřili, tak to prohraju. Takže napište do komentářů, že jste mi věřili. Pokud ne, tak to je náhoda. Víte, jenom 30. Aha. To jsem říkal, to bude víc. No a teď, když dám tak můžu do dalšího světa. Kde to je? Lidi, ale já chci získat taky to eventový vajíčko, tady to někdo měl 3x, 1000x, 50 000krát. A to chci taky získat. Já to mám jenom jednou. Nevím. Počkejte, a vod. Aha. Počkejte, co se tam můžu koupit? 100 500, no ne. A dám rabbit. Kolik mám rabbitu lidi? Jo, to tady se neukazuju, ale tak 100 milionů to mám vzít. Počkej, a kolik stojí další vor? 36 000. Je to se ještě víc bláznili. To se ještě víc bláznili, to mám vzít 21 000 od 30. No, to je jedno. Počkejte, bum. Mám další něco. Jo, další 2 vajíčka, yes. Dárko. Panem, počkej, aspoň to do... Plega! Vidí? Kolik to? 3? Já jsem chtěl říct 30 000. No, 3 000. Já jsem chtěl říct 30 000, já jsem se úplně jako divil. Yes, lidi, tak já mám strašně dobrý. Oh, shit. Kolik potřebuji dát? 7? Já teď já jdu. Lidi, doporučuji tu hru hrát. Strašně mě baví. Za prvé. A hlavně strašně dobrá. Lidi, a dal, že chci, a mi to tam nedalo. On podle mě pozval všechny, ale někdo tam byl dřív. Lidi, tak jdem zkusit tady porazit aspoň jednoho. A doufám, že to bude eventový vajíčko a pan něco dobrý. Doufám, že porazím tučňáka, dobrý.
Já porazím. Já už jsem druhý tak rychle. Doufám, že to bude eventový vajíčko. Prosím, prosím. Yes! Tak, co je, pane lidi? Ukažte? Můžu si takhle bum. Kolik teď dá? 900. Lidi, ještě jednou by to chtělo dostat eventový vajíčko, až bych měl všechno, protože já jsem se dělal. The ends. One, 2, 1, go. Už jsem u toho, co to je, nějaký lední medvěd, nebo nevím, ale už jsem u něj, protože jsem byl druhý. Žraloku jsem nějaký pomalej, ne? Jako zaber ještě. A teď lidi, jak tady říkám zaber, no a ten žralok. Mě porazila kniz a teď všichni spolu, nebo všichni, co tady závodí, ten tučňák a jelen a Santa Claus. No, tak jsem poslední. Yes. A tím pádem teď mám další. Jsem, že tam padne aspoň druhý nebo třetí rovnou legendary. Tak. Zase jenom rédko, ale tak aspoň něco. Ne, já jsem chtěl to vymazat. Teď to zkusit. A co? My tady také můžeme upgradeit. To se jako cože. Ta boom. Ježiš, můžu. Kdy? Já se nasedce na tohle. 112. Yes. Mám to. A co je upgrade? 3V. Jo, a teď můžu mít 2 lidi. Jo, musím mít nějaký. Jdem na to. A jak jako? Lidi pryč, že když budu klikat, tak budu rychlejší.
level. A teď bum. Boom. Drive. Tady bude. Já se vám potom ozvu. Lidi, zavřel jsem si jedno vajíčko a padlo mi epíček. Takže takhle. Ale pan, co jsem chtěl udělat. Nant 1000 milionů do dalšího světa. Lidi, myslíte, že to dám? Asi ne, co? Lidi, až budu mít 200 milionů, tak se vám ozvu. Tak, už mám 200 milionů a jdu na ten vor.
Já se vám potom ozvu. Tak lidi, dejte like, odběr a budu se vydá čilsky.